dál. Když sněží, nebo stěží, ale sněhy pak dají ku sněhy, ti za nechty slíbí a dají víc síly. Se práv na dně víc dává, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se kolik zbývá, kam zvou svodidla. Včera to zazpívali trošku hezčí. Je tady těch 6 lidí, co včera slíbilo, že dneska přijdou zas? Že to včera zpívali hezčí? Takže ještě jednou, nechte se zahambit, vole. Včera
teď už jenom my, jo? Sami. Že bych chtěla to taky na začátku postranu, takže... Můžete mít spredu, je to jedna.